tady motorko. Beer number two. Tak koukejte ještě na ty vína. To pět. Takovýhle bomby, jo. Bylo dobrý. Spadneme ve strkání, jakoby lidem kameru úplně do obliče. Čau všichni, tady Honza, zdravím tě u dalšího videa, tentokrát z balijského letiště. To koukáte, co? Že nejsem třeba v Čangu u mě před barákem. Vyrážíme do Číny na týdenní trip na závody FISE World Series. Je to trošku divoký, protože závody vždycky začínaly v sobotu a nám teďka dva dny před začátkem řekli, že závody se jedou ve čtvrtek a dneska je úterý půlnoc akorát a já jsem na letišti a to asi 5000 mil daleko. Bude to docela prdel skihnout, přejedu 100% unavený. Jsem potom zranění kotníku, takže v téhle kombinaci mám finále jistý. Bude to sranda, bude sranda s Číňanama, chystám se tam natočit pár editů, tak doufám, že vás to bude bavit. Bude tam i Rišo Tury, Max Zabanec, Tomáš Winter, Martin Pek, takže celá česká banda. Vidíme se tam v Číně, čau! Asi jeden z mála lidí, který se docela bojí lítat a zároveň lítá docela často. Takže proto pivo číslo 1. Beer number 2. A to koukejte ještě na ty vína, co mám za sebou, jo? Pivo číslo 3. Beer číslo 4. Já. Pivo číslo 5. Tentokrát už čínský, jestli se nepletu. Jako nikdy se nebojte zeptat, kam si máte sednout, protože podívejte se, jak to občas dopadne, jo? Tři sedačky, jedno jídlo a jeden já. Takže dobrou, vidíme se v Shenzhenu na přestupu. Tak, je 6 hodin ráno a já jsem přistál v čínském Shenzhenu. Jsem na čínský půdě asi tak 5 minut a už mám panickou hruzu z Číňanů. Takže tenhle ten trip bude docela sranda. Tohle, Paťo, to je paráda. A toto není fakt nahraný, no mé, tohle. Mám 6 hodin přestup a já si budu zkusit vyhádat to, aby mě dali dřívější let, protože v Číně lítají letadla asi jako MHD, že by mohli. Uvidíme. Každopádně hezkou zábavu přeju. Bude sranda asi. Tak největší prdel, Číňani se opět vyznamenali. Šel jsem tady do jedné kanceláře. Ty mi řekli, že mám jít do druhý, že tam mi dají letenku. Týhle, co je za mnou, mi řekli, ať jdu za zpátky do tamtý, že mi dají letenku. No a tam mě poslali zase zpátky a nakonec mi žádnou letenku nedaj a daj mi hotel. Tak aspoň tak, jedu na 6 hodin se vyčilit na hotel a pak jedeme do Chengdu. Tak tohle je styl jak horor, mají pro mě poslali privátní autobus, který je teda úplně odporný, ale je privátní. Akorát se trošku bojím, že mě nikdo nehodí už zpátky na letiště, no. Uvidíme, no, až tak zůstanu vyset v Shenzhenu a žádný závod nebudou. Jo, až takovýhle bomby, jo. Mám docela v pořádku na 2 hodiny hotel, hele. Jako sprchata se kodí. Jako vím, že to je asi úplná blbost, ale koukejte, co jsem tady našel, jo. Když si jdete dát sprchu, tak ji pustíte, to umíte. Teče. To je taky normální, ale koukejte. Nebo poslouchejte spíš. Automaticky, když povolíte tu páku, tak to začne hrát, to je docela funny, ne? Nic, já vyrážím na letiště, 2 hodinky mě tady bodly v tom pokoji. Díky moc, China Southern a vidíme se v Chengdu. Ale jedno se těm Číňanům docela musí nechat, hele. Jak jsou taky rozlítaný a roztěkaný, tak mě omylem dali, asi omylem teda, salonek první třídy rovnou. Ten vypadá asi takhle. A je tady pár docela funky věcí, tak se na to jdem podívat. Si dám tyhle sladkosti k snídani a vůbec mě to nevadí, protože koukejte, normálně tady mají v salonku. Férový fitko a dokonce tady v televizi máte návod, jak cvičit. Takže ideálka, tohle je fakt nejlepší salonek, jo. Tak já nevím, se asi tady zase cinknu, no. Když ono si to tak říká rychle. Prostě nejde jinak, no. Jo, jak jsem řešil, že se odsaď potřebuji dostat co nejrychlejší. Se mi za stolik už nechce. Ten nejlepší tohle křeslo, tyto. Kolik to tak stojí? Jsi ho koupil domů nejradši. To je fakt super. Wow. Už nechci nic jiného, tyjo. Tak jdeme testovat, jaký to je, jo?
Bylo dobrý, se dalo čekat. A uvidíme polívka. Já miluju čínský jídlo, nebo miluju. Mám ho rád. Mám rád street food čínský, akorát je to prostě vždycky jako i risk, že nevíte, co si dáte. Ale tady na letišti by to mělo být všechno safe. A tohle je dobrý. Paráda. Tak se mi neulít na letadlo, no? Tak, já jdu vymakat to, co jsem narval do sebe. Musím letět, protože už je pomalu last call. Tak se vidíme v letadle. Tady nějaký nový mezinárodní sport, že prostě vstanete a jdete čekat v letadle, když stejně budete muset čekat na zavazadla. Jinak jsme přistáli v Chengdu a je tady hezky, což na Čínu je docela úlet, tak snad to vydrží celý týden. Thank you, hey, high five. Hey. Tak, adventura začíná. Kluci mi tady napsali jméno hotelu, kam jedu, adresu, ale bude docela těžký se tam dostat, protože nemůžu používat čínský Uber a musím s taxikem. Takže já jdu najít nějakého fejkového taxikáře, protože normální taxikáři mě prej oberou. Tak jdeme na adventuru, no, Čína. How much? Jsem ho možná ukecal. Řekl mi 110. Okay. Řekl mi 110, já mu řekl 70, domluvili jsme se na 80. Okay. Tak jdem, let's go, guy. Go. A pán má krásný potahy. A tohle se v Číně budete muset zvykat, to je jeden bizár za druhým prostě, ale je to prdel. Je to fakt mega prdel, občas to za to stojí, tyjo. Okay, guys, 3, 2, 1, Chini! Hello! Hello! Hey, one more, yeah! Tak opět Čína nesklamala. První zastávka na večeři. A už se s tebou všichni tady fotěj, prostě atrakce number one cizinci. A to nás to stálo každý asi 1 euro dohromady. Libový. Tak už jsem dorazil konečně do Číny. Měl jsem tady partu. Dáme si karaoke. A jdu chrápat, protože zítra nás čekají závody, jak se vidíme zítra. Dneska už to vypínám, tak dobrou, čau. Tak, vítejte v Číně, den číslo 1. Akorát vyrážíme na závody FISA World do parku. Rišo a Martin. A dneska nás čeká kvalifikace. A uvidíme, co bude dál, tak se na to jdeme podívat. Takže... Dej mi placáka, hop. To jsem včera chytal. Nedáš placáka? Tak, díky. Čau, kameru. Jdou po tobě. Bohužel, ne. Tak takhle vypadá skatepark na závodech FISA World v Chengdu. A pro mě to jsou první závody po 4 měsících, tak jsem docela zvědavej, ale mega se na to těším, asi nebudu vůbec rodit nic, protože to nemá cenu, je tady mega konkurence, beru to spíš jako výlet a užívačka, tak si to budete užít se mnou. Tak začíná kvalda, jsou 2 minutové jízdy jako kvalifikace, tak uvidíme, je to docela sedne po té době, jak jsem dlouho nejezdil a kluci jsou taky nadšený, park je trošku sketchy, každá překážka jede trošku jinak, necháme se překvapit, tak za chvíli vidíte, jak to dopadlo, jo? Tak jak to cítíš? Teďka si jedeš hejt číslo 1 a já ani nevím, kdo je v hejtu číslo 1, takže tak to cítím. Jedeš, vole. A Martin nerozumí čínsky, což nechápu, už tady skoro žije. Kámo, ty neumíš čínsky? You ready, Daisuke? You ready? Zorko! How do you feel, NG? You ready for contest? Ready. Budeme slavit. Ty vole, já už jedem, ale to posílá nějaký místní pornostránky, podle mě. Jo. Co se stalo? Nic, policaj to hraje, čau a v pohodě. Normálka. Jsi expert ve strkání jakoby lidem kameru úplně do obliče. Cože jsi říkal? Hej. No.
Ryšo, ty hraješ s fýzlama butylku, jo? You are so fun. You are so fun. Thank you. Nihajo, boys. Shishie. Shishie. Hey, Mira. See you tomorrow. Yes. Tak hej, draku. Bye. Bye. Bye, guys. Nazdar, šefe. Nazdar. Tak já jedu domů, no. Závody nám skončily, kvalifikace jak dopadla, nevíme. Každopádně Max postoupil určitě, Ryšo taky, Martin taky. A já uvidím, protože jsem se asi 10 vteřin předtím, než jsem měl kvalifikační jízdu, rozbil strašně. A udělal jsem si opět ten kotník, s kterým válčím už 4 měsíce. Takže libový. No nic, sorry, že jsem tam nedal žádný skate triky, protože natáčet, když závodíte, není úplná prdel. A to doufám, že všichni moc dobře víte a pochopíte. A v dalším videu vám ukážu, jak vypadá celá FISE World a bude tam rozhodně nějaký skateboarding. Takže jo, zatím čau.